Jsem pod tlakem teďka. Tak jo, jedem. Vítáme všechny fanoušky našeho podcastu Inebanda. Máme středu, za námi je páté kolo. Vítám mezi náma dva Filipy, Filipa Langra, Filipa Formana. Čau kluci. Čau Pepi, i my tebe vítáme. Na začátek to můžeme trošku obzvláštnit. Dneska ve středu máme švédský pohár, takže všichni z nás hrají. Taková zajímavost, hrajeme proti Kalmarsundu, máme teďka během 10 dnů 3 zápasy spolu, takže na sebe budeme s Formičem narážet, takže určitě to bude pikantní. A Filip Landa začíná dneska proti Nykvarnu, tuším, je to tak? Ano, ano. Začínáte doma nebo venku? Začínáme venku, vyrážíme za 5 hodinek, takže taky nás čeká. My jsme měli vlastně 3 zápasy v týdnu, teďka to bude pátý, nebo třetí zápas bude v pátek. Takže taky teďka náročnější program trochu. Jak se cítíš zatím, když jsme u toho? Když jsme u toho, tak cítím se lépe asi. Myslím si, že nám to začne trochu vyčlapat. Trochu jsme tam přeházeli detaily, malí trošku hráče. Hraje s náma vlastně Rasmus Andersson. Tak s ním to je docela dobrý. Tam to začalo docela šlapat. A obráněná první Lena Mulchyho, o tom se pobavíme, takže to je dobrý určitě. A i góly jsme dali samozřejmě. A takže o tom se pobavíme, cítím se dobře, těším se na dnešní díl, zápas i pátek proti Pittsburghu. Super. Co ty, Formič? Jak se máš, jak se cítíš, jak jsi naladěný v dnešní Svenska Kupen? Svenska Kupen proti Pepovi. Těším se moc, až si konečně zahraju proti jednomu z vás nebo nějakému Čechovi. A máme zápasy za sebou, takhle hodně hráli jsme v neděli, středa, pak zase tuším sobota a úterý, takže takhle je to natřískaný. Ale jak říkáš, no, vlastně jak říkal Laníš, je to teďka hodně, hraje se hodně v týdnu, ale já se na to těším. Možná nějaký kluci to úplně nedávají, ale o tom se možná ještě pobavíme. A co ty, Pepo, jak se těšíš na náš dnešní zápas? Já jsem chtěl jenom doplnit, že backstage jsme probírali, že někteří kluci z Kalmarsundu už jsou z toho takzvaně po Ondruškovsku ve šroubku. Takže zdravíme tímto Toma. A jak se mám já? Mám se dobře, trošku jsem měl nějakou rýmičku nebo něco takového se mě pokoušelo, ale už jsem zpátky ve svém středu, takže jsem připravený na dnešní špíl a těším se, co budeš předvádět na linčepinské palubovce specifické. Těším se na to. Teď jsem namlsaný z Pixba, tam mi to hodně chutnalo, ten povrch, takže to bude asi trochu downgrade. No hele, mimochodem, když jsme u té palubovky, tak za mě je v Mulchyho jako dobrý. My jsme se bavili, jo, že nic moc, ale mi to tam docela vonělo. A i kluci říkali, že dobrý. Nakonec i výsledek za to mluvil. Takže hele, jako samozřejmě 100 lidí z toho chutí, ale tady jsi trošku výjimka, bych řekl. Ale tak když jsme u toho, tak co ty na Pixbo, kdyby jsi to srovnal s Mulchem povrch? Já, jako v Pixbo je novej, že jo, tak tam je celá nová hala, takže je to... Já, tak to neznamená, možná... to je dobrý. Méně hrubkovaný, nebo takový, a možná trochu měkčí. Jakože v Pixbu je asi úplně nejvíc top, no. Jeden z nejvíc top. Je fakt jako hodně dobrý. Takovej, mě to hrozně připomíná, jak je na Tatranu na 100 dole teďka, takovej ten, to je snad podle mě úplně stejný. Tam je to fakt super, když tam není 50 stupňů v letě. Já si myslím, že to hlavně tím, že to je prostě voňavka, no. Je to nová hala, je to prostě 2 roky staré a sviští to tam. Je to úplně... Viděl jsem Pepa Juha teďka dával nějaké videjka o zvucích při florbalu, tak je to takové podobné. No. Jako líbí se mi to, když to prostě udělá takové to všu. Takže... To spopsal přesně. To se ale dneska asi nebude dít úplně, ne? Dneska to tam úplně nečekej, no. Jedině, že by si to přikrášil jako tím zvukem, co jsem udělal já pusou, ale jinak to nečekej. Se tím bude... Možná si vem šmirgl papír a o přestávkách si z toho budeš vzdělávat možná handbalový štěpák, takže... Vosk nebo štěpák, no je to specifické. No, dobře, to bychom měli zajímavý začátek, kluci. Měli jsme tady ještě ke konci minulého dílu typovačku výsledků, tak to můžeme trošku projet, jestli jsme něco trefili nebo netrefili. Někteří byli blízko, ale myslím si, že to... Nikdo z nás netrefil ten přesný výsledek, co jsme měli. Takže... Tak postupně, jo. Jedeme Nykvarn a IKO. A výsledek konečný 8-7 pro Nykvarn po prodloužení. Nikdo netrefil.
Nikdo. Bylo 6-1, 7-5, 8-4. Mulcho Storveta. No. To skončilo 7-3 pro Storvetu a měli jsme 8-5 pro Storvetu, 6-5 pro Storvetu a 3-6 pro Storvetu. Takže Laníš byl velmi blízko, takže tohle bych hlásil Lanížovi. 6-3 říkal. To bych mu uznal, co Pepo, co myslíš? Jo, rozhodně, to bylo. Díky, Joši, bodík si tady napíšu. Můžeš rozjet ale bezvýznamný bodík. Okay. Hagunda Vekio. Tak jo, to jsme asi nikdo netrefili, Hoši, to jsme hodně mimo. Typovaný výsledky 2-11, 4-13, 2-10, konečný výsledek 8-7 po prodloužení. Tak to jsme byli úplně mimo a na tenhle zápas, jak rozeberem, se těším. Tam jsem byl osobně, takže se těším, dám nějaký info. Jo, trefovali jsme brankové hody pro Vechio, ale řekl bych krádež kola, takže se k tomu určitě vrátíme. Toren Jönköping, další řekl bych, z překvapení. Výhra pro Jönköping 4-3, my jsme tady typovali 6-5, 9-4, 7-6, takže... Takže nic. Nikdo. Jako nic, ale to 6-5 je taky blízko. Jako. Blízko, ale vlastně dalo. Ale opačně. No, ale opačně. Helsingborg Falun. Výsledek nic. Zápasu 7-4 pro Falun. Taky nic. Čekali jsme brankové hody, ale řekl bych, že vrací se Helsingborgu beton. Svědčená technika. Pixbo Kalmar Schund. Ty jo, přesně. Já trefil, koukám. Ty brdě, vidíš to. Takže jo, Landa druhý bodík. Díky, má to načtený, no. Něco proti ním odehrál, no. Je to tak. A Linköping Karlstad, hoši. Takže Landa 8-2, 7-3, 7-2. Bylo to 6-2 pro nás. Pepík, bodík. Řekl bych, že bodíček pro mě mohl být, jako no. 7-2, dobrý tip. Asi jo, já bych ti to asi dal. Já jsem nebyl taky úplně daleko. No, všichni jsme nebyli úplně daleko, no. Všichni jsme byli stejně. Jasně. Takže jo, tak můžeme tuhle mini anketu, no, mini anketu, Landa vyhrál. Mini Landa typování vítěz. Uzavřít a Landa vítěz, přesně, gratulace. Díky, kluci. Díky moc, díky. Tak jo, na to můžem rovnou navázat dalším proběhlým pátým kolem. První zápas, který byl zhodou okolností i na Nova Sportu, Nykvarn AIK, docela brankové hody. Viděl jsem půlku zápasu a tam teda za mě faktor Hampus Arén, který byl v totálním laufu, prakticky neslezl potom v té druhé půlce z hřiště a diktoval s Jonssonem otočku proti Aika. Zmínil bych ještě určitě Liama Ostrema, který dával 4 kusy, si myslím. 4 nebo 3 kusy a řekl bych, že pro Aika ztráta, určitě ztráta. Ten zápas měli pevně v rukou a nechali si to vzít. A samozřejmě, kluci, co bych zmínil? Madány. Já jsem ti ho chtěl nahrát, samozřejmě. Je tu. Pojď se k němu vyjádřit. Madány on fire, zdravíme Maru Pixu, a který mu nevěřil. Takže jo, bylo tam vidět klasické takové jednoduché situace. Bylo vidět, že mu voněl ten styl Allsvenskan, vlastně s Nykvarnem se potkával minulý rok, takže možná je znám, měli načtené. Dával tam jeden gól, přihrával vlastně Liamu Astremovi a za mě dobrý výkon. Trošku bych zmínil, že tam pod těma jeho nebo Amstremovýma gólama je podepsaný i Henegron, který s ním přestoupil minulý rok vlastně z toho Pele Hakrby, myslím se jmenuje ten tým. Takže ten se mi líbí možná ještě víc než obávaný střelec Madány a skvělý přihrávač, skvělá technika, holé, starší kousek, zase má už něco odehrané a radost se na ně dívat. Takže já k tomu asi takhle. Já dodám možná nějaký statistický okénko, aby jsme to trochu podložili číslama. Nastřeli 30-28 pro Nykvarn, takže i z tohohle statistického pohledu hodně vyrovnaný zápas. Srdeční zápas a opět přes 1000 diváků, konkrétně 1023 ve Fuburihallen v Nykvarnu. A takže opět se potvrzuje, že Nykvarn tam má svý místo v malém předměstí Stockholmu a lidi chodějí a myslím si, že zápasy se mnou líp a jsem na něj povolanější, neboť já jsem
ho nezaznamenal, takže nechám případně slovo Filipovi. Máš přízvuk. Sorry. Neříkám, že jsi mi tam trošku procvaknul tvůj internet. Co jsi ještě jenom, co jsi tam řekl na konci? Že ti nechávám slovo. Jo, takhle. Jo, dobrý. No já jsem tady zrovna na to koukal a mě zajímá jedna věc a to je Liam Mastrem, jak jsme už říkali. A ten kluk má 11+1. Ale vlastně za poslední dva zápasy má v každém 4 body a předtím měl nějaký drobný, takže jako teďka za poslední dva zápasy 4 body na zápas. Z toho je to 7 gólů. Jedno ačko, což je šílený. Ale trochu si tady přihřeju polívku a trochu se naplňuje moje predikce s preview, že to prostě bude top hráč. I když možná hodně lidí typovalo, že právě tady v té pozici bude Stefansson, tak Liam Mastrem se vybarvuje po dlouhé době, co jsme ho neviděli v SSL od doby, kdy hrál za Storvetu. Takže určitě bych chtěl doplnit tohle. K tomu zápasu, jak říkal Pepa, ztráta pro Nikvarn, ztráta pro Aiko, těžko říct za mě. Podle mě spíš trochu pro mě očekávaný výsledek, že vyhraje Nikvarn. Teda, nevím, jak si to myslel úplně Pepo, ztráta pro Aiko. Jo, myslel jsem to v tom zápase. Oni vedli víceméně 7-4 nebo 7-3 a v té třetí nebo v té druhé půlce zápasu úplně odešli a ten Nikvarn diktoval. Takže jo, nastoupili možná lépe, nebo určitě lépe než Nikvarn a ten Nikvarn pak prostě dotahoval a stíhací jízdou. Stáhli to na dvě koule, Hampus Aren nesl se ze hřiště. Navíc ještě, řekl bych, poprvé v sezóně nastoupil Jeppe Lindström z Kalmaru, jo. Pravák. Bylo vidět, že to klíčko na vrchu, ale tam v šesti potom na tom levém křídle rozdával pěkné přihrávky. A Markus Jönsson, hat-trick. Markus Jönsson. Taky. Z pozice beka a rozhodoval, podle mě, jestli se teďka nemýlím úplně. Nebo vyrovnával? Ne, srovnával. Srovnával z toho brankoviště, nájezd tam padnul, takže pro něj taky asi super návrat hat-trickem z pozice pravýho beka, to se asi neděje úplně každý den za mě. Jako super špíl, možná se to Nikvar nechal trochu utéct na začátku, ale pak prostě stáhli a jak si říkal, Pepa nám tady psal do chatu, ten Hampus Aren jezdí jako pilka, abych to tady neřekl přesně, takže tam je to už je vidět, že možná ten kluk je pod radarem, když se hraje nějak jako, když se hraje prostě pomalu, dlouho táhle, ale jakmile se to stáhne a začne se prostě jezdit, tak ten Hampus je prostě top světový hráč s naprosto nekonečnou staminou. To může asi každý potvrdit, prostě tak jako super, no. Není to vidět v bodově, ale na tom hřišti to je vidět hodně. Neuvěřitelný fyzický fond, jako co tam pak rozdával, jak on si to dokáže udržet ten balonek na backendu, co si dovolil, víceméně zavážel jak v hokeji vždycky ty balonky, prostě tam jako přesprintoval dva hráče na zádech, potom rozdál, byli v pásmu, jako super se na to dívalo, fakt klobouk dolů. Jako jeho pohyb je čistě okolo maťáku, on jako, když se zjeví na středu, tak to je hodně zřídka, ale on prostě potom svým pravým maťáku tu kličku na ten backend a pak běží okolo té kasy, to je prostě takový jeho signature a hledá buď praváky na tom pravém manťáku, nebo to obíhá a otáčí celou hru. Vlastně podle mě dělá celý život, co já ho nějak registruju. Jo, super špílar. A za mě asi možná moc k tady tomu prvnímu zápasu. Přejdem klidně na druhý a to bylo Mulchio Storveta. Vítězství pro Storvetu 7-3. Taky jsem viděl a řekl bych plně v režii, ale necháme Landovi, ať nám to více rozebere, jelikož u toho byl. Dal dva góly, skvělé představení, povedlo se jim to i s Oňou a víceméně řekl bych, že režírovali tu výhru Storvety. Tak jak jsi to viděl, Lando? A tak to asi úplně ne, myslím si, že jsme mi dali dobrý jako celkově týmový výkon, s tím, že samozřejmě Mulcho doma extrémně těžký soupeř, vlastně od začátku to totálně valili, jakože každý balon dopředu. Hodně se to k ním odráželo, šli tomu hodně jako naproti. Myslím si, že nás nakonec jako nepřestříleli ani, ale fakt to bylo, kolikrát tam hledali dobrý skuliny v té obraně a první třetina byla jako, to jsme se točili docela. Nakonec to skončilo 2-2 po první třetině a myslím si, že od té druhé třetiny, kdy jsme dostali
tu hru do naší režie, trošku jsme si je nechali vodit tu obranu, trošku jsme si je nechali vždycky unavit v tom střídání, střídali jsme hodně na balonu a postupně jsme zatloukali hřebíček po hřebíčku do rakve, až to vlastně v té třetí třetině vygradovalo, že už to bylo fakt, myslím si, že na naší straně a už tam moc jako, už jim došlo a i ta první linea byla trošku udušená, Palmqvist, kterýmu se netolik dařilo, kterýho jsme hodně chválili, tak ve chvíli, kdy se mu úplně nedaří, tak tam vlastně dostal i dvojku v první třetině za keci, protože tam byl nějaký faul nebo něco. Bylo to v 10. minutě, kdy prostě dali jenom jeden gól, v uvozovkách jenom jeden gól, ale moc se tam nemohli prokousat, tak to myslím, že jim hodně nepomohlo. A pak jsme to už jako podle mě režírovali a měl jsem velkou radost oni, no, že dal gól, tam na začátku měl obrovskou šanci, kde to, my říkáme Ježíš v bráně, zase to vychytal úplně fantasticky, asi, včetně asi dvou dorážek. Nakonec tam dal gól. Já samozřejmě mám taky radost, že se mi podařilo prosadit a čistá práce, no, si myslím od nás. Hodně dobrý výkon a není to lehký určitě. Vyhrát venku v Mulchio, jak jsme říkali, jeden z nejtěžších zápasů, ale jakmile se ta první lejna tak nějak zastaví, tak pak už jsou trošku bezubí a ta obrana není něco, v čem se cítí komfortní, naopak do útoku jsou velice silný. Ale nakonec jsme vyhráli, no a samozřejmě Mulchio fanoušci jsou známí tím, že se nebojí to připepřit a hodit tam nějaký prostě slovíčka i na nás, takže na konci už si tady, tam některý od nás si to užívali a nechali na sebe řvát a dělali ksichtíky a tak. Tak to bylo takový vtipný a to je takový typický vlastně pro Mulchio. A i vlastně postupem toho zápasu, kdy to začalo klasický bubny, tam ten rytmus, který jedou prostě od začátku první třetinu a postupně to šlo dolů jako celý to Mulchio a my jsme přebírali kontrolu nad tím zápasem. Takže spokojenost a super výsledek pro nás. Klasicky si vyslechneš, jak na vesnickém fotbálku, když jdeš prostě, jak tam sedí vždycky ti dědové, tak tam je to dost podobné. Jako tam se nebojí právě říct a já to mám osobně rád, zmiňoval jsem to, takže super. Měl jsem taky za vás radost, že jste se trefili. Oňa tam dával gol z velkého brankoviště, řekl bych, kdy tam zabíhal, skvěle se to podržel na středu. Potom rozdal krásný pas. Ty jsi tam měl taky super střelu na tu zadní tyčku, takže jo, myslím si, že z vaší strany skvělý zápas i ze strany Storvety jako celou manšaftu zvládnuté. Bylo vidět, že jste se na to připravovali a nás to čeká příští týden, takže doufám, že to bude taky utupit tu první lineu a odvez si s tam vítězství s nějakýma treštolkama, takže to bude super. Co ty, Formič, viděl jsi to? Jo, koukal jsem. Mě tam zaujaly dvě věci a to ten gól toho Ingensona. To jsem moc nepochopil. To bylo jako šílený. A plus ta asistence na Oňu od Gabeho, to asi nebylo úplně chtěný, ne? Laniš. To bylo spíš na toho Nisteda, ne? Na ten střed za mě. Jo, nevím, on to dělá často. Ten Gabe, tady no já vím a já jsem si to schválně pouštěl asi třikrát a za mě, nevím, jestli, tak jasně, že když to uděláš, tak jasně, že jsi to chtěl samozřejmě, ale že to tam tak jako projelo tím brankovištěm, podle mě to bylo toho Nisteda, protože to ani ten Oňa to jako vlastně neviděl. Jo, to je to možný, no, že to tam jako takový, proskočilo. Takový moce. A ten Ingenson, to byl zkrát, jako tam prostě ten back najel si prostě na půlku, hodil to tam mezi dvouma, v podstatě já jsem byl jako třetí, to jsem byl jako dost vysoko už, ale v podstatě jsem tam byl taky a on si to prsama schodil do prázdní a moc nevím, co tam moc dělal v tým ráně. Ale udělal to hezky, jako udělal to hezky, ale nechápu, že jsme to neobránili. A bylo to hezky, ale samozřejmě. Ale jako jinak overall, jak říkáte, no, prostě jakmile se otupí ta první linea, tak je to proto mohli strašně těžký jako skórovat a jsme to tady řešili, možná se trochu vystříleli, no, paradoxně bych řekl už, že prostě to táhli 4 zápasy z 90% jenom oni a prostě člověk si musí vybrat někdy horší zápas, možná to bylo teď, možná to bude ještě v budoucnu, že tohle ještě pořád nebylo jakoby nějaký ten propad toho výkonu, ale určitě to přijít musí, ale určitě bych jim chtěl dát kredit, co jsem si prostě toho všiml, že oni prakticky rozehrávají jenom přes střed, ta první lajna, jenom prostě a sklepávají balony, strašně těžký pro tu obranu. Nevím, jestli jste si toho tak jako na tom všimli, nebo je to jenom můj pocit, ale že každý balon jde na střed někam lehce za půlkou na, jako na útoční polovině už a pak se to sklepává do stran a strašně o sobě vědí a jsou strašně silní na tom balonu. Takže tomuhle bych určitě jako dal obrovský kredit
za to, jak hrajou. Takový neortodoxní styl hodně, bych řekl. Prostě triangly, no. Jde vidět, že ti kluci už jsou spolu jako strašně dlouho a ví o sobě. A je super se dívat. Vlastně by mě zajímalo, jestli si kreslí nějaké rozehrávky nebo prakticky si říkají. Podle mě to je hodně jako pocitové dávat do volného prostoru, nabíhat. Tam jsou pak ti vlčáci Tarenio s tím Ingensonem, kteří to řeší prostě půdově a to jsou zabijáci, takže mi se to taky líbí a neřekl bych, jestli jsem na takové úrovni, ale líbí se mi i Beck. Teď mi vypadlo, jestli je Malmström nebo Hagström. Malmgren, tak Malmgren tam taky dělá spoustu práce, dostává je do výhodných pozic a skvělý back, taky podle mě trošku opomíjený už dlouhá léta a nevím, jestli ho zkoušeli v repre, ale podle mě by tam klidně mohl být, jako líbí se mi určitě, jak se prezentuje. On je super na balonu a myslím, že má trochu fízu, no, nemá úplně ideální, tam jako mu občas dochází, ale souhlas s tou první lineou, že jako fakt hrozně těžký na bránění, mají strašně dobře na, jako načasování, timing, spacing, takže dělají si ty prostory, nachází se tam, dávají si ty balony prostě ještě dřív, než tam jsou, a hrozně těžký na bránění, no, takže jsem zvědavý, jak jim to půjde dál a jestli to byl útlum nebo naše dobrá práce. Jedno z druhých, doufám, že... Jo, určitě, určitě jako dobrá práce, to vůbec neříkám, že by to prohráli si oni, ale ještě jedna mi se napadla a to byla jejich hra v šesti. A to bylo něco hroznýho za mě. Tak jako, to byla jen otázka času, to bylo prostě nahrávka, střela, blok, šance, vaše šance. Nahrávka, střela, blok, vaše šance. To bylo jako, tam jsem právě čekal, že se projeví ta kvalita, která tam prostě očividně je, ale v té hře v šesti to bylo něco příšerného. Plus ten timing té hry v šesti za mě přišel jako pozdě. Nebo já tak nevím přesně, jak to tam bylo, ale vím, že jsem si v tu chvíli, když jsem to koukal, říkal, že prostě proč už nehraju v šesti. Jakože ono v celkovém tom obrazu hry to bylo, v tom celkovém obrazu hry prostě tu třetí třetinu jsme už měli hodně balon, no. Že oni byli unavený a jako těžko se na to dostávalo, jim na to dostávalo a pak už to prostě bylo jenom jako na halus prostě, no. To už bylo hodně takový... Jako za mě se na to měli spíš vykašlat už potom. To fakt doufalství. To bylo fakt jako jenom čekal, kdo z vás si dá gol do té prázdní. To nakonec byl ty. To jich mohlo být víc. To mohly být jako tři klidně, ne jeden. Když to říkáš, tak já si to vůbec neuvědomuji, tu jejich hru v šesti. Jakože jakým stylem hrali, no ani asi mě to nezanechalo žádný dojem, takže jsem to úplně možná vytěsnil. Na nijak právě. To bylo prostě jenom blok a stavleta dva na jedno. Nic, bodláky. Bodláky. Pojďme no. Od tady toho zápasu. Máme tady další zápas. Jönköping Toren Gruppen. Pro Jönköping dlouhý výlet. Nevím, jestli jezdí busem nebo lítají. To by mě zajímalo. Ale řekl bych krádež. 4-3. Druhá třetina 4-1, kde se to asi zlomilo. Takže jak jsme na začátku vychvalovali Toren Gruppen, tak mi připadá, že spadají do nějaké té svojí rutinní hry a budou zase bojovat tam, budou se tam podle mě plácat a s tady tím týmem je to boj o 6 bodů, takže jsem byl překvapen, že zdechli. Viděl jsem tam Noah Johansson, výborný výkon, 3 góly, navázal vlastně z toho minulého zápasu, zmiňoval jsem ho tam, takže za mě velká loupež pro Jönköping a skvělé body. Bylo vidět i na oslavách, jak kluci byli rádi, že to urvali. A 4-3, řekl bych, takový trošku fotbalový výsledek. Jak jste to viděli, borci? Já to bylo v kříži s Kalmarem, myslím. Takže já jsem viděl highlights a překvapil mě ten výsledek hodně. My jsme vlastně typovali všichni výhru Torenu a ukazuje se ten Linköping, že prostě má sílu. A my jsme se bavili vlastně ještě před podcastem s Pepou o tom, kdo bude v tom playoff, no, tak myslíme si, že tady ty dva týmy tam o to budou bojovat a pravděpodobně to oba ty týmy do toho playoff neudělají, takže extrémně důležitý vítězství pro Jönköping. Právě jako do tabulky, i když se to samozřejmě bude rozhodovat pak až ke konci, nicméně každý bod důležitý, Johansson, který vlastně dal hat-trick, zajímavý gól, hezký góly. A celá ta jejich linea se mi líbí, jak funguje, no, jak a bude taky určitě těžká na bránění.
To je asi za mě takhle. Byl jsem překvapený, že vlastně ani Torre nedal gól v šesti. A myslím si, že hráli, oni si tam brali někdy 18. minuta, takže tam měli ještě asi 2,5 minuty na to a dát gól, nedal ani jeden, což je zajímavé, že to i zavřeli, protože v těch šesti a ty hráče, o kterých jsme se bavili, tak Torren má a nepodařilo se střelit branku ve třetí třetině, takže taky za mě loupež. Jako řekli jste prakticky všechno, jak jsi říkal, bylo to v kříži s Kalmarem, takže já jsem tu dobu hrál, ale jako překvapilo mě to hodně, no, že to Torren doma nezvlád. Kdyby to bylo naopak, tak bych asi favorizoval Jönköping, kdyby jel Torren svůj tradiční výjezd, ale tentokrát doma. Od té doby, co jsme s ním prohráli, tak kluci to nemají moc dobrý, tak je to takové, trochu mě to znervozňuje. Vlastně dostali od té doby nálož od Mulche, teďka s Jönköpingem, ještě tam byl podle mě jeden zápas mezi tím. Takže těžko říct, já jsem to neviděl osobně, ale Jönköping prostě kouše, všichni to víme. Není to prostě hezká hra od nich, ale funkční. A to den možná byl trochu, když se kouknu na kurzy tady, tak Torren 1.6, Jönköping 3.50, tak možná v hlavách taky trochu pracovalo, že Torren obrovský favorit toho zápasu, ale nezvládnutý, no. Takže nemám moc tomu co jiného dodat. Snad to frajeři naložili, no, na sebe. A vydělali nějaké peníze na cestu zpátky. Já jsem chtěl jenom zmínit tomu střelci Noahu Johanssonovi, nebo jak se mi vypadlo to jméno zase. Jo, Johansson. Tak docela podobný styl, jak má Mára Beneš. Řekl bych, že to spíš okopčil od Máry Beneše, ale takové jako zajímavé góly, takové ladné střely ze zajímavých pozic, kreativní řešení těch přihrávek a já jsem si všiml už víceméně minulý rok, i teďka v tom přáteláku, co jsme hráli před sezonou a líbí se mi vlastně taky mladý klučina kolem 19-20 let a do budoucna si vydrží u florbalu, tak si myslím, že taky dlouho nevydrží v Jönköpingu. Takže pokud Jönköping bude pracovat, jestli mě někdo poslouchá z Jönköpingu a překládá si to, tak pracujte na nějakém systému v klubu, abyste udrželi ty mladé hráče, protože pak můžete dělat díru do světa. Jo? Jenom takhle, kdyby někdo měl nějaké spojky. Fantastický point, Pepo, ale souhlas. Další zápas, já se vemu klidně, protože to je, pokud se nepletu, tak je to Hagunda Veke už, je to tak. Což je překvapení kola. Všichni jsme typovali obrovský debakl Hagundy. Nakonec Hagunda vyhrála po prodloužení. Já jsem na tom zápase byl, protože Hagunda sídlí vlastně v Uppsale a hraje ve stejný hale jako my. A byli jsme tam i s Ondrou, no a říkali jsme si, že jako Vecchio buď bylo před zápasem, nebo byli v buse na zápas, ale bylo to jako hrozný. Klusali, vůbec nebyli nasazení, drive, góly neslavili. A vlastně oni vedli před třetí třetinou, mám pocit, jestli o gol, o dva. Trenér stáhnul klíčový hráče, asi aby si odfrkli, tak ty tam šlapali na kole. V rámci 4 minut dostali gol, 2 góly, bylo to o gol. V 9. minutě Neil Brink opět zase hrál skvěle. Fakt dobrý hráč, který si myslím, že tam jako drží tu Hagundu nad vodou. Je to vlastně kapitán a bavili jsme se o něm. Tak pak dokonce otočili ten zápas, takže tam zase zpátky šli ty hráči, kteří jako se stáli, už byli trošku studený, takový jako mimo zápas, vystřídal se i golman u Vecchio, začínal vlastně dvojka, pak tam šel zpátky jednička Kastergren. No a počkej, to si děláš srandu, ne? Ne, fakt? Oni tam jako jezdili na kole, pak prohrávali a šli zpátky jako do hřiště. No jasně. Krása. To je prokal už docela, ne? No, jako vlastně trenérsky jsem si říkal taky, že jako šílený, no. A ten tým působí nezdravě, hrozně moc, jako takový, je jim to jako jedno, trenér tam jako stojí mimo trochu a moc jim neříkal. A co bych ale jako vypíchl, tak Hagunda hrála, prostě kousala, rubala. A mají tam zajímavý hráče, ta Hagunda, jich málo, na to jako trpějí, protože pak jim jako začalo trochu docházet. A na konci tam Folkesson Alman dal vlastně břevno, potom Salfidia docela to zamrzí. Ale kousali a mají jako zajímavý hráče, ta Hagunda. Chybí jim systém teda, ale nakonec to prostě jako stačilo na to Vecchio a jsem zvědavý, co udělá Vecchio v dalším kole, jak se bude jim třeba dařit v poráru, protože další kolo mají, se podívám, Linköping mají vás, tak jsem zvědavý. Jsem zvědavý, jestli se tam něco stalo.
A co jsme se teda všimli ještě, takže, sorry, poslední, takže spoustu těch hráčů i jako hodně nabralo. Jsou takový jako třeba Fox hodně nabral, přišel vlastně Johansson, Oskar, obránce, který přišel z Helsingborgu, taky nabral, tak možná měli těžký jako přípravu, možná týden a byli unavený, ale nakonec pak zabrali a ještě jako do toho začali šlapat, takže spíš na to jako kašlali, no. Zajímavý. Já si myslím, že Fox se vracel teďka po zranění. Jo. Takže ten možná bude mít nějaké kilečko, ale mě spíš Anderson, co přišel minulý rok ze Švajcu, tak ten už byl minulý rok tlustý, ale teď je ještě tlustší podle mě. Měl tam nájezd, ten... který zahodil úplně a ten mi přijde, že je úplně jako mimo. No, jako fyzicky to je blbý, hodně. Jakože pohyb a vlastně on má jako super techniku, super nahrávku, super střelu, ale prostě ve chvíli, kdy se na ně třeba jako presuje nebo se člověk hlídá, tak tam moc neudělá, protože ten pohyb je jako slabý, no, hodně slabý. Mě hrozně připomíná toho Niklase, jak hrál za Vary, jestli se to někdo sledoval, jestli znáte. Vím, Niklas, který, vím, který to je. Jo. To je úplně, já když ho vidím, tak vidím jeho jako před očima. Ale já jsem tady našel jednu feature, já nevím, jestli to půjde, já to chci zkusit. Share screen. Tady. Sdílet. Vidíte to? Vidíte to? Jo, vidíme, je to tady. Jo, tak a to koukejte, jo. Jako, co mi k tomuhle řeknete? No, jako, my jsme tam byli, jo, a tady ten hráč, 55, já se omlouvám, že nevím jméno, ale tak to je jakoby takovej ten nejistý back trochu, jo, on hraje vlastně v první léně s tím Nilbringem. Všechny ty balony spíš hází na něj, na toho Nilbringa a hází furt kopce. Jakože skoro furt, fakt, že to není moc pěkný, prostě kreativní florbal. No a nakonec tam prostě vyrval tady ten vykýš, takže jsme se jen tak jako na sebe podívali a nechápu, že ho nešli zapresovat. Jako, trefil to jako neskutečně. A ale... ten golman? A ten golman tam jako by byl zalezlej úplně. Ten tam byl, když koukáš v tanku prostě, když jsi v tanku. Tak jo, taky, jako, a možná to vydefinovalo celý ten zápas prostě, jako, tenhle ten gol. Nechaj ho vystřelit, dal takový granát. Jako mě to hrozně bavilo, mě to bavilo, pak dohrál se zápas, tak mi přišlo asi 5 snapů i do týmové skupiny. Věřím. Vyská Gunda a takhle, jako fakt to bylo vtipný a ten poslední gol, ten to vlastně tak jako, taková tečka vlastně tím zápasem, který to prostě utvrdil, že dneska ne Vechy, no, a dneska prostě Hagunda bude loupit. Mě to obrovsky překopilo. Já Vechy rád nemám, takže jsem radost měl. Ale asi tam možná je nějaký trouble vevnitř, no, jak už jsme tady možná rozevídali, nevím, jestli to bude trouble mezi hráčem a nějaká něco s vedením nebo s trenérem, ale rozhodně to není OK. Už vlastně není to první zápas, ani kde se jim úplně nedaří podle predikcí, takže by mě jako zajímalo a jsem zvědavý, jestli podniknou nějaký veřejný kroky k tomu, jestli se teda něco děje vevnitř, nebo jestli přijdou nějaký změny. Veřejné kroky myslíš jako na váhu, jo? Třeba na váhu, nebo, na váhu. Nebo budou angažovat skutečného profesionála nějakýho. Tady pana Zenkla. Takže no. jsem hodně zvědavý, co se bude dít ve Vechě. A myslím, že super zkouška před nima s Linköpingem, kde to rozhodně nebude zadarmo. Hrajete doma nebo venku, Pepo? Venku, jedeme na výlet v sobotu. Jo, tak to mají zase plus, ale kdyby se jelo k vám, tak to nebude být lehký. A podle mě jako dost klíčový zápas pro ně teďka, aby to zlomili nějakým stylem. Takže máte za úkol se do toho postavit. Jo, já si myslím, že z jejich strany ten zápas byl jako úplně podceněný, jako nebylo tam nic, jak říkal Landa, ty emoce vůbec nebyly, slavení gólu, takové jako strohé, jakože přijeli jsme na Hagundu a automaticky musíme vyhrát. Naopak ta Hagunda do toho šlapala neuvěřitelně, nebo podle mě u nás nezahráli dobrý zápas, prakticky nic, takže taky si podle mě měli o čem vykládat a zatím jo, doma dva zápasy, dvě výhry, řekl bych, nedobytná tvrz v Upsale. A jo, takže to asi k tady tomu zápasu. Řekli jsme možná až moc, než si ten zápas zasloužil. Další, řekl bych, jeden z takových nudnějších zápasů určitě pro Falun byl výlet do Helsingborgu. Vítězství Falunu 7-4. Já teda
jsem ten zápas, přiznám se, vůbec ani jako nechtěl pustit, protože na ten Helsingborg se prostě nedá dívat, nechci tomu věnovat pozornost, takže bych řekl, že to bylo zase jako 2-2-1, ten point byl jako lehce pod půlkou a víceméně prešovský beton od Helsingborgu a dobývání hradu. Jestli jste se na to dívali, kluci, tak můžete přidat nějaké pointy. Ale... Já jsem v tu dobu hrál, ale podle mě tady se prostě úplně přesně naplňuje to, co jsme říkali minule. Že prostě pokud ten faul nemusí, tak to není 100% výkon od nich směrem dopředu. Prostě není tam ten fokus, je tam prostě už vidět ta taková ta prostě trochu profesorská. Vyhrajeme, budeme mít 3 body, moc se nenadřeme a budeme v klidu. Ale podle mě, kdyby jako chtěli a byl to ten jako faul před 3 roku, kdy prostě byli hladovější, než jsou teď, tak by to takový ten zápas skončil jako klidně prostě 13-5. Plně v klidu, ale podle mě prostě se tady ukazuje, že prostě faul nechce, nebo ne nechce, ale už prostě jako má ten pocit, že prostě nemusí a budou prostě potřebují hrát v playoff a tam potřebují být dobrý a pak prostě chtějí zvednout pohár. Protože si zvednou pohár, tak se nikdo neptá, jestli hráli s Helsingborgem 13-2 nebo 7-6. Takže tady se to podle mě jako krásně ukazuje. Plus samozřejmě Helsingborg doma, podle mě po těch zápasech, co měli, tak to zatáhli ještě víc a je to vlastně ještě víc nekoukatelný florbal po tom, co hráli se Storvetou, pak s náma. Takže jako za mě nechci říct nejhorší, ale jako takovej nejhnusnější florbal v celý SSL, co vlastně předvádí Helsingborg. Schazovali jsme Hagundu, ale jako oproti tomuhle je ten Helsingborg ještě o stupeň dál, podle mě. Co si myslíš ty, Lando? Jo, určitě souhlas, jako tam vlastně ono to po té druhé třetině nebo na začátku třetí už bylo rozhodnutý a asi pak jako vypustili trochu Falun. Vlastně třetí třetina skončila 3-3, na střeli 11-7 pro Helsingborg. Taky, že jako asi se to pohlídali, no, neodjížděli asi úplně se super pocitem, ale 3 body na kontě, to je to hlavní a možná si to popsal dost přesně, že prostě ty hvězdy vlastně Malte, že jo, s Rudem dávali, ale z hvězdy moc jako starší Galante, Emil a tak dále nebodovali a asi taky není moc potřeba jako si tomu víc. To mě teda ještě trošku, to bych se u toho možná trošku zastavil a to je, jak jsi říkal, Galante, tak u něj je prostě známý ta mentalita toho, že prostě za každou cenu to tam chci nasypat, chci mít ty góly, chci mít ty body. A jestli není trochu, jestli právě, tak tohle jsou přesně ty zápasy, kde on jako je schopný dát klidně 6 gólů. Jako. A já tady koukám a má jedno Ačko. A není tak vidět, jako je tak trochu prostě upozaděnej, bych řekl, v tom falunu letos. Loni vyhrál snad podování, podle mě, nebo loni vyhrál Chiegren, on byl druhý. Určitě. No, byl v závěsu, ale ty vole, neříkej to ani tohle o tom Galantem. Mně přijde, že tady, jako co ne, jsem... Já chci co říct, ne, já jsem tím no, chtěl tak... říct, že ho to musí jako právě štvát, že jako, jestli to právě berou tak, že jako vyhrajou a jako moc se na to nenadřou, tak právě podle mě, jako jsou na ten Galante, že ho to musí hrozně štvát, že on to tam prostě chce sypat a chce ty góly mít a mohl by je mít, ale podle mě právě jako jeho to musí jako hodně teďka štvát, protože když se kouknu na, než to najdu, tak mě můžeš mluvit, Pepo, koliká tady je bodování. 17.6+2. No. Já nechci vůbec říct ani půl špatného slova na něj, jenom mě to jako trochu prostě jako, trochu mě to hlodá v hlavě, že prostě tady v těch zápasech ho já vidím, kde on prostě dá 6 gólů a jede domů, chápeš, a je spoko. Ale 0+1 proti Helsingborgu, kdy prostě je to poslední tým tabulky. Mhm. Klidně řekněte svůj názor, to je jenom jako můj myšlenkový pochod. Ne, já rozumím, nakonec se to otočilo, řekl si něco jiného, než co jsem čekal, ale právě, že tady to je naopak v tom Švédsku, co jsem tady 4. sezónu, tak slýchám, že jo, Galante už není to, co býval, je na ústupu prostě. Ne, právě, že to vyznělo, jakože se to právě otočilo, takže super právě. Mně to taky tak přijde, on je jako výborný nadstandardní hráč a jako mohl by hrát prakticky jako kdekoliv, takže jeho čas prostě přijde a je to spíš, nevím vlastně, jestli o té motivaci, nebo zajímalo by mě, no, ten insight do toho, jak vlastně, s jakým pocitem on odjížděl z toho Helsingborgu. Jestli to bylo, jak říkáš ty, že prostě jo, vyhráli jsme, ale jsem na straně, protože mi tady leželo prostě 6 bodů a mám z toho 1 Ačko, nebo jak to vlastně on bere, jestli si z toho udělá srandu, nebo jak to vnímá.
Možná bychom potřebovali nějakou spojku do Falunu, nějakého mladého koně. Souhlas, souhlas určitě. On z těchto těch zápasech sbíral spoustu bodů v minulý sezóně a mastil to tam jakoby hlava nehlava, furt to tam prostě bušil. Takže to se nikdy nedozvíme. Nebo možná někdy, ale ne určitě teď. Já si myslím, že se to stane, protože teďka Falun hraje s Hagundou, takže podle mě nám odpoví rychle. Hmm. Hraju doma, takže já bych si klidně vsadil, že dá 4 kusy. Teď to tady z fleku. Uvidíme, uvidíme. Možná zavře nám hubu. Možná by bylo dobré tam mít tu spojku. No. Hoši, já se tam nechystám zatím, jo, takže zkuste taky, vy nebo tak... nějací jiní koníci. Nějaký mladší ještě potřebujeme. Mladší asi ne, ale z toho našeho nároďáku by tam mohl někdo nakouknout. Jako. To se nebojím. Určitě by někdo měl kvality tam otřást těma základama nebo těma vodama. Takže uvidíme, to jsme úplně zapomněli vlastně. Teď to jsme úplně blbí. Odchod Enstréma do Švýcarska. To jsme úplně vynechali a možná to si zaslouží trošku spotlight. A plus no, kolik má sezon tam? 14? 7 titulů? Jo, tak já jsem, jak jsem na to úplně zapomněl, tak jsem na žádný statistiky nehledal. Ale rozhodně hodně. Jsme nepřipraveni, ale podle mě tam bylo jako 7 titulů, 5 Champions Cup, podle mě 5 nebo 4 tituly se Švédskem. Jako hrozné čísla. Podle mě prostě 10 let na vrcholu, nebo ještě víc let na vrcholu v tom Falunu. Oni jsou tam s tím Galantem podle mě od 18 už, nebo nějak tak, takže jako šílené čísla. Podle mě jako od prostě dlouho, jako celou SSL kariéru a ještě před, ale spíš mě zajímá, jak ten trade vidíte, nebo trade, jak ten přestup vidíte z té pozice pro Falun a z té pozice pro Rasmuse, plus třeba pro jeho kámoše Galanteho, který je, oba mají vlastně sestry za manželky, jsou dvojčata holky a jednu má Rasmus a jednu má Galante. Tak jak to vidíte tady z toho pohledu, mě zajímá. Já to mám taky nějaký názor, ale to řeknu. Já jsem slyšel, že on tam vlastně jakoby má podepsáno snad na sezónu a že tam půjde bez rodiny. Takže to je za mě jako zvláštní. A možná jsi to říkal ty, nebo nevím, kdo to říkal přesně. A takže to je takový jako určitě zajímavý. No a asi jako samozřejmě hezký peníze dostane a pro Falun to určitě ztráta bude. Jako to, co jsi říkal třeba Toky nebo... nevím, jestli tam byl Gary už, když tam byl, ale takže je to trochu jako tichý hráč, ale srší z něj jistota na balónu, takže tohle to určitě bude chybět a oni už s tím Galantem vlastně spolu tolik nehráli, no, takže uvidíme, jak to, ale jako samozřejmě asi budou mít spolu hodně společného, takže to bude asi těžký, no, ale mám pocit, že ten Falun je tam dost jako pospolu a že to není jenom o tady těch dvou jako kamarádství, ale že jako dohromady tvoří poměrně silnou skupinu, takže myslím si, že to asi zvládnou, ale překvapilo mě, když kluci říkali vlastně Mons, který tam hrál, že tam půjde bez rodiny, no. On má vlastně děti a manželku, tak to je zajímavý. Má děti, mi to taky zaujalo, že si to nedokážu z mého pohledu představit, že nechám jako svoji rodinu v Česku a půjdu hrát jako sám na sezonu do Švýcarska, to... nějako zaráží, nebudeme předcházet, uvidíme, jak se to vyvrbí, co bude ještě v nějakých článcích, takže jsem na to zvědav. Každopádně musel dostat totální granát, jako ta smlouva jako je určitě lukrativní. Zase, jo, ten Malans podle mě už je taky hodně z nějakého ústupu, 3-4 roky, trošku se hledají, takže tohle by mohl být jako dobrý krok s tím, že by mohl dělat i nějakého mentora, samozřejmě tahat na hřišti mentora, pomáhat třeba koučovi, nevím. Určitě by na sebe mohl namotat nějaké dva nadstandardní špílery, ale zase, jestli tam na to zbyly peníze, to je otázka, protože ten člověk si může říct jako prakticky o cokoliv a určitě kvůli tomu tam i šel, protože ti Švédi to Švýcarsko vnímají tak, že si tam jdou vydělat peníze a že chtějí, že ten frank je prostě silný, ještě teď, když je ta švédská koruna docela nízko. Takže jsem na to zvědav, budu ho sledovat, bude na to možná trošku sám. Ještě jsem chtěl zmínit, že pro ten Falun to až tak neznamená v té základní části, v tom playoff určitě bude chybět, protože tam většinou se to stahuje na 2 pětky a on na tom hřišti prostě tráví čas a je tam v těch 2 pětkách, takže to bude chybět. Zase ten Falun určitě někoho vytáhne, to se jako nebojím, prostě tam
nějaký pravák přijde do Falunu, kterého si prostě zase vyprofilujou, tak ať je to zajímavý, dobrý hráč, takže jsem na to zvědavý, no, na obě dvě části, jak na Enstrema v Alligators, tak čím ho zalepí do Falunu. Já v tomhle bych použil trošku NHL analogii, kde vlastně jsou platové stropy a je to tam vlastně typický, když prostě hráč už je starší, dostane vlastně ten svůj poslední velký kontrakt, tak pak už k tomu sklonku té kariéry je prostě k tomu, je pro ten tým finančně zátěž jako velká a můj názor na to trošku je, že tohle se trochu stalo, nebo děje i ve Falunu, že vlastně ten jeho finanční zátěž pro ten klub je jako fakt velká a za mě pro Falun je tohle jako výhra, protože prostě Rasmus už trochu odchází, je jako starší, přesunul se do obrany, už prostě není toto duo s Galantem, takže za mě od Falunu super krok, vlastně ušetří podle mě hodně peněz, já nedovolím si tvrdit, kolik má peněz, ale určitě bude top 3 v tom klubu. A zároveň na to můžou přivést prostě dalšího hráče, který je prostě mladý. Teď mě třeba napadá, že můžou přivést mladýho Kalentu na Spixba k Práchovi. Vůbec bych se tomu jako nedivil, že by se to stalo někdy v budoucnu. Takže za mě je tohle jako super výhra pro oba. I když jako na druhou stranu ano, je to tak, že tam jde bez rodiny. Já jsem se o tom bavil s Viktorem Wettergrenem, který mu to sám Rasmus řekl. Takže to je trochu jako zvláštní. Takže těch peněz musí být fakt hodně, když tam člověk jde vlastně bez rodiny, protože jinou motivaci tam nevidím. Pochybu, že by si chtěl dát do sbírky švýcarský titul. To asi po mistrovství světa švédský titul úplně nemá zapotřebí. Takže jako za mě výhra pro obě strany. Vlastně Rasmus si vydělá, Falun ušetří a otevře vlastně prostor pro ty hráče, protože Rasmus je prostě obrovská persona, ale v úvozovkách už trošku jakoby byla potřeba podle mě nějaká nová krev do toho a podle mě se může stát právě i, že Galante nebo Emil, myslím, že Emil má teďka poslední sezónu pod kontraktem, že jsme se o tom bavili, takže tam se taky možná něco stane, až se dohraje vlastně domácí mistrovství v Malmö v 2024, takže já čekám velké věci, že se budou dít ve Falunu teďka v příštích dvou letech, jako co se týče, bude to takový podle mě trochu rebuild a bude to stát právě na Maltem a spol. Souhlas a určitě vlastně jakoby Falun má, že o finanční problémy, je to veřejně známý a pravděpodobně jim to jako zas až tolik nevadí jako klubu a organizaci. I s těma důvodama, se kterýma souhlasím a který si řekl. Můžem dál asi? Nebo Pepi, máš něco ještě k tomu? Ne, to bylo všechno, bylo řečeno vše, jako super, super pohledy, kluci. Pojďme dál, máme tady další zápas. Pixbo Kalmarsund, druhá nebo třetí prohra v řadě pro Kalmar. Kousavé Pixbo, 6-4, Formič. To je jak s těma individuálně... plus minusama. To je ostrý start, no, Pepi. To je jak s těma tvýma plus minusama, 3 prohry v řadě. Jak kdybychom se tady minulý týden nebavili. To se vrací jak bumerang prostě. Ale zase tvůj osobní výkon jako špičkavý, jako vstoupil si do té SSL podle mě super. Přišla mi dcerka, tak nám do toho bude možná mluvit. A pro tebe určitě skvělá. Měl jsi 1+2, tuším. Skvělý individuální výkon. Jak jsi to viděl z toho pohledu týmového? No, těžký. Vlastně včera jsem si to i celý pustil znova. Tak nejdřív k tomu svýmu výkonu, tak ano, měl jsem body, ale když jsem vlastně na to koukal zpětně, tak dvě třetiny to bylo špatný. Vlastně až vlastně ve třetí třetině, když jsme trochu promíchali se stavou, tak se mi začalo dařit, ale dvě třetiny to ode mě nebyl dobrý výkon, s čím jsem nebyl spokojený. Týmový výkon, je to vlastně pořád stejná písnička, bych řekl. Zranění, nemoce, vlastně nějaký jako lepení sestavy na poslední chvíli trošku. A nejistota, bych řekl. A vlastně jako Pixbo super. Pixbo za mě fakt jako dobrý na balónu. Jak jsme se tady nabavili, že budu mít možná trochu problém, tak vůbec byli super. A já bych řekl, že za nás vůbec jako zázrak, že jsme se do toho zápasu vrátili v té třetí třetině, protože to bylo 4-0, tuším. 4-0, když jsme šli do třetí třetiny nějak, nebo v ní. A vlastně jsme srovnali na 4-4 během jako chvilky. Pak si Pixbo vzal time a doklepali to, ale jako zasloužený asi Pixbo, že vyhrálo, protože my jsme nepředváděli kvalitu dvě třetiny, měli jsme vlastně šanci z přesilovek, měli jsme 4, dali jsme 1, to byla taková ještě to byl takový polobreak v té přese, takže
tam určitě nás hodně tlačila bota, to byly přesilovky, vlastně Pixbo mělo podle mě dvě a jednu dalo, takže tam bylo taky. Vlastně, když takovýhle zápas, když člověk se nedaří, tak jsou to právě ty přesilovky, které se může odpíchnout a může konkurovat a nám se to vůbec nedařilo. Vůbec, takže to jsme byli jako hodně naštvanými jako přesilovková formace. Ale jako k tomu by se dalo říct spousta věcí, kde jako byly chyby, že jsme prostě neběhali, že jsme nebyli dobrý na balonu, že jsme byli neproduktivní. I z těch málo šancí jsme měli. Vlastně většinu času jsme se hlavně bránili a měli jsme tam protiútoky. Možná k tomu dejte spíš vy nějaký pohled z té třetí osoby. Já jsem spíš jako koukal na sebe během toho, co jsem to koukal znova, abych se podíval na nějaký svoje osobní věci, co udělat líp, ale overall za mě jako Pixbo si zasloužilo vyhrát. Měli jsme sice šanci to otočit, ale nepovedlo se to. No. A hra v šesti, jak jsem tady si dělal standu z Mulche, tak naše hra byla o něco lepší, ale dali jsme gol, takže vlastně stejně úplně k ničemu. Mrzí nás. No, já si myslím, že jako pojmenoval jsi to přesně. No, tu první třetinu se tam v podstatě nebyli. Jako to bylo fakt v režii Pixba, který byli super na balonu. Vlastně měli jste, nebo oni měli jedno vyloučení, vy jste měli taky jedno. Z toho dali góla. A nevím, je to takový, že tam prostě se hledáte ještě hodně i v té obraně a vy jste vlastně říkali, že jste měli včera poradu, že tam nejste úplně třeba tolik aktivní a ten Pixbo to dobře hledá, ty prostory. Já jsem psal vlastně v Martinovi Formanovi, že hodně to jako na to navazujete, třeba držíte si ty hráče dlouho, čím jste vznikají jako prostory, které v tom systému podle mě jako nemají vznikat a na tom balonu hodně to skákalo, to je taky věc, co jsem chtěl říct, hodně prostě takový ty technické chyby, drhlo to prostě, nebylo to plynulý, nebylo to hezký ani moc na koukání, jako bylo tam taková jako křeč, no, a asi to jako vypovídá o tom vlastně, co jsi říkal, no, prostě, že to celkově tak nějak jako nešlapalo v tom zápase a tohle tomu už vůbec nepomohlo, no, takže na druhou stranu ty super výkon, z toho jsem měl radost, jak to tam oživil, na pravý křídlo tě vlastně hodili. Byla tam napadání, kličky, prohazovačky, pak už tě faulovali, dvě Ačka krásný, jedno jako druhý Ačko, že jo, co dal vlastně Linus, teda Viktor Wettergren ten gol od Abeho, headstola, který mu nahrával. Takže aspoň tohleto, na tom vidím hodně pozitivního a líbil si jsme, jak si hrál. Jo, tam to bylo super, ta prohazovačka. Byly to housky, jak si pak přihrával tomu Wettergrenovi? Ty jo, nevím. Podle mě možná spíš po okolo hokejky, bych řekl. Mezi hokejkou a tělem, podle mě. To se mi líbilo. No, já, jako řekl bych z vaší strany trošku deka. Doufám, že pod tou dekou ještě teďka zůstanete, jelikož nás čekají tři zápasy společné, tak doufám, že tam ještě zůstanete. Pak klidně ji oddělejte a začnete hrát dobrý florbal, to je mi fuk. Ale já jsem si na tom všiml, na tom zápase takové laciné goly. Nevím, jestli Karl Bending si vybral nějakou svoji jako špatnější verzi, ale ty dva góly z toho stejného místa s tou manťákovým přišly úplně laciné, nebo jak jsi to viděl? Tak to jsem rozhodně teda proti, protože jestli si někdo zaslouží metal, tak je to Kale Bending za ten zápas. To tam předváděl, to bylo jako neuvěřitelný. Jako nebejt něho, tak nejsme v zápase jako ani ťuk. Já vím, který góly myslíš, to byl vlastně Weisbach jeden a jeden Kalentun. Tak ten Kalentun, to jako byl, to byl backspin, to jsem snad v životě neviděl. To bylo prostě, to letělo za roh. On byl na levém manťáku, skoro u půlky a vystřelil. A jako to chytlo takovou rotaci, že jako Kale byl na pravý tyči a ten balonek byl na levý, jako fakt jako šílený. A ten Weisbach tam je jako hokejka proti hokejce, to se tam jako nedělo. On vlastně běžel přes celou jako šířku hřiště a pak jako střílel z levýho manťáku. A když se na to kouknete, tak z videa tak je pět hráčů pod ním z Kalmaru. A on stejně vystřelí a jako tam Kale prostě neviděl, ale jak si říká, jestli by byl špatný den, tak jestli jsem někdy nemohl víc nesouhlasit, tak je to teď, protože jako co tam občas chytil, to bylo neuvěřitelný. Plus tam byl vlastně gól Markuse Pejla. Markus Pejl se jmenuje podle mě. Mm-hmm. A který byl uznaný, ale z videa bylo vidět, že to gól nebyl. Jestli jste viděli, taková ta šmudla po zemi vlastně na 5-4, dost jako klíčový gól, tak vlastně z videa jsme pak viděli, že to gól nebyl, což trošku škoda, že se tady vlastně nedá nějak bránit vůči tomuhle nějakým videem nebo něčím, prostě, že si to rozhodčí může vzít. Jako, samozřejmě neříkám, že video je super, ale zrovna tady dost klíčová situace pro nás, kdy vlastně to mohlo být 4-4, ale vlastně bylo to 5-4. Ani nevypadalo, že jste protestovali moc.
že ten kole vypadalo, no, že to jako... No, já jsem si upřímně myslel, že to gol byl teda. První. Já taky právě, no, z té reakce. Ale pak z videa bylo vidět, že to gol nebyl, no, takže to nás... A tak jako protestovat se tady může, no, ale tím se jako nic neudělá. Ale tak paradoxně to bylo možná kvůli tomu, že vlastně ten první gol, co jsem dal já, tak byl taky dost v šedý zóně. Ale tam zase z videa... Já jsem si osvědčil, myslel, že to gol nebyl, ale z videa zase je vidět, že to gol byl, takže... Taková jako, že když to uznal nám, tak to asi musíme znát i jim, takže vlastně asi tady v tom jsme s tím souhlasili a neprotestovali, no. No tam, co se ještě k tomuhle zápasu, co se týče Kale, tak ten jako měl super zákroky. Takový ty rozštěpy opravdu mu hodně jako fungovaly a pokryl tam vždycky celou tu bránu od spodu až nahoru a za mě taky jako hodně dobrý zápas. A ten Kalen, ten se mi líbí teda hodně, no. Ten tam měl, i že vlastně udělal nájezd, mám pocit, že jeli nájezd. Nebo nejeli nájezd? Ne, měli vyloučení. Udělal jo, on tam prohodil. Jo, no ale ještě k tomu kalendru, já jsem si toho všímal, když jsem to koukal zpětně, tak je trochu herečka za mě. Jako trochu... Hele, to nemáš právo mluvit moc, ty, ale... Počkej, to říkáš ty, jako jo. Já to právě nic nechci. Ale řekl jsi to. Ale řeknu to, jako se vám to jako hážu, abyste mě podpořili, ale... Jako souhlasně občas to umí přihrát hodně, jako i z playoff, co si pamatuju, a juniorský mistrovství, kde tam dělal občas nějaký scénky, tak to bude moc, no. A i vlastně v těch soubojích, kdy skáče a tak jako je to chytrý asi, no. Mně se to moc nelíbí, ale je to asi chytrý. Mně to chytrý, jako já to znám, ale tohle bylo jak pěst na oko, jako tady v tom zápase. I spolu jsme tam měli nějaký situace. Já jsem si to ani pak teda vybral, ale jsem ho tam jednou prohodil, tak jsem si udělal radost. Ale to byl právě ten to vyloučení, kde on jako měl přesu a on vyběh ze svého vápna, ze své půlky a udělal jakoby kličku do středu, už předběh Malstréma a najednou jako vypnul, nevím, jestli ho někdo podkopnul, jestli ho ten Malstrém podkop nebo ne. Z toho videa je to takový, že to není moc vidět, ale to byla pak dvojka, no. Ale super od něj. Tady to trošku mě naštvalo teda. Bylo tam toho víc. Co, Pepo, máš tomu něco ještě? Uvidíme, Filipe, dlouho jsme proti sobě nehráli, tak máme teďka 3 zápasy v 10 dnech, podle mě, tak zhodnotím, jestli jsi herečka nebo nejsi. Jsem na to upřímně zvědav, jak jsi nabil zkušenosti teďka v SSL, jakým stylem se budeš prezentovat. Tak na tebe je to úplně zadarmo. Na tebe to bude hop. Neříkej hop, dokud nepřeskočíš. Ještě ale pojďme na nohu. Pojďme na poslední mač. Linköping, Karlstadt a to asi dominantní výkon, určitě dominantní výkon Linköpingu, super pohlídaný, Mattes jako Čech, hat-trick, Pepo, slovo je tvé. Slovo je mé, díky brate. No, zmínil si to už na začátku, dominantní výkon, my jsme se vlastně na to připravovali už během toho týdne, že chceme takový dominantní výkon předvést, což se nám povedlo, prakticky 60 minut. Zase ten Karlstadt není špatný tým, ale... Hraje tam prostě jedna lajna, kterou když si člověk pohlídá, tak je to zápas jenom vlastně o nás, nebo byl to o nás. Takže tam Oskar Hovlund si pěkně sedl na Antona Westlunda, nedal mu ani metr, ten podle mě byl solidně vycukaný po tom zápase z něho, takže ten si ho tam pohlídal a zbytek nenavázal, prakticky nepřišel. Řekl bych, že to byl i docela nudný zápas, hlavně z jejich strany, nebo oni hrajou jako osobku, nebo snaží se hrát osobku, takže je to takové jako zvláštní, moc mi to nebavilo. Vyzvihl bych určitě Mattese, 3 góly, nádhera, pěkné góly. Neměl jsem teda tu čest mu asistovat, ale byl jsem tam v nějakých situacích s ním na hřišti, jelikož jsem byl přesunut do druhé liny. Takže Mattes super. Já osobně jsem tam mohl taky zavětřit nějaký gól, měl jsem tam nějaké šance, pološance. Řídil jsem se pokynama z minulého kola, co jste mi radili kluci, zabíhal jsem tam. Netrefil jsem to, potřebuji jenom nějaký skills. Ale jinak, když se vrátím tomu zápasu, tak prakticky zvládnuté z naší strany, tam to nebyl problém. Byli bychom blbci, kdyby jsme takový zápas prohráli. Tam... Fakt to bylo zvládnuté, nic víc toho nemám. Nebylo tam ani někdo z našeho týmu, nebo trenér Jilek nás upozorňoval, že to bude tvrdší zápas než s Hagundou. Nebylo tomu tak, ani to neřezali jsme z mého pohledu. Takže takové lehké vítězství a ty těžší zápasy přijdou teďka. Dneska pohár s Kalmárem, který má určitě co napravovat. Potom v sobotu Vechio,
následně zase Kalmar a bude to jináčí jízda, takže teďka to bude spíš florbalovější, takže jsem na to zvědav. Ale jestli chcete nějak doplnit, nebo co vás zajímá, tak se... Jo, hráli za mě, jako jste hráli určitě v pohodě a super výkon, jak jsem řekl už na začátku. Já jsem to právě vlastně jenom lehce, protože tam vlastně nebylo úplně moc o čem. Celou dobu jste vlastně měli hodně balonku. To, co jsi říkal, jak vlastně OG zvládl hrát na Westlunda, který nakonec dal jako jeden gól, ale byla to halus, on to stejně Holund odbránil a pak to tam trefil super nad nohu z dálky. Tak to mě zaujalo, jak to zvládnul vlastně jako Oskar Hovlund, který mimochodem dal hezkou nahrávku pak na gol Simonovi Palménovi, ten backend, vyvezl to tam hezky, to je jako, jo, jste za mě jste jako favoriti na top 4 teďka, hrajete fakt jako slušně, přijde mi, že vám to lepí a že se cítíte jako dobře a že jste našli dobrou chemii mezi těma linama a dobrý balans mezi těma silovýma hráčima společně s těma rychlostnějšíma a techničtějšíma hráčima, takže jeden z těch fakt mega těžkých soupeřů a hodně se těším na ty zápasy a zajímá mě, jak si poradíte s Vecchio, Kalmarem a dalšíma těžšíma, kvalitnějšíma soupeřima. Já jsem měl problém najít highlighty. Nevím, jestli jsem jako hloupý jenom já. Nebo, musíš na YouTube, ne. Nejsou na SSL. Jo, nejsou, na YouTube. Jo. No, tak to nevadí. Tak mě zajímá, kolik z těch 3 gólů Matese bylo z brankoviště, když jsem to neviděl. A to jsem se chtěl podívat. No nebylo právě. Ani jeden, ne? Podle mě. Ani jeden. Dával jako hezké góly. Dával první gól ze standardky skoro od Manťáku. Krásný výkýř na přední tyčku. Víš co, já si to ani nepamatuju. Druhý gól? Ten si nepamatuju. Ale ten třetí byl, že padal už. Kevin mu to nahrál Söderling a v pádu to trefil vlastně z krosu po dvou dotcích. Jo, to byl ten druhý, ano, v tom pádu. A třetí byl do prázdné, kdy se za mě neuvěřitelně vyšťavil, hráli už v šesti a on tam běhal jak blázen, prostě bylo vidět, že hrozně chce jako ten gol v šesti, vybojoval si to a následně to uklidil do prázdné branky. Předtím teda ještě Kim Varga. Tam nedal asi dvě prázdné, nebo ani vlastně nezakončoval a Matez to tam pak odjezdil, měl tam nějaké souboje právě s Westlundem, což za mě frajer je výborně fyzicky připravený a jako je ready na tu SSL Westlund. Za mě skvělý hráč, pravák. A Matez si šel pro to, no. Takže od nás zvládnuté. Zvládnuté bez problémů. Tak to jo. Okay, to je za mě schrnutí jako všech zápasů kola. Myslím, že jsme to zvládli zajímavě. Dali jsme tam i nějaký insights. A já bych dal typovačku nakonec, teď bych dal nějaký otázky od diváků, co říkáte? Můžeme mít na to. Jestli chceš vybrat, Pepo? Klidně, jestli to máš rozkliknuté, tak já vyberu jednu a můžeš si mezi tím připravit druhou. Zase přišlo spoustu zajímavých otázek, řekl bych lepší než minule a je to vlastně super, že vy nám dodáváte ten materiál k tomu, takže tady to Q&A mě baví a já bych tady vybral úplně první otázku, velice jednoduchou, od Jan Vicher 0. V kolika letech jste začali hrát florbal? Formič, začni. A začne Laniša, tady musím něco napsat. Jo, mě bylo 7 a v první třídě vlastně, nebo 6-7. Takže už je to nějaký pátek, co to šťouchám. Jako 7 oficiálně v Tatranu, nebo? Jo, tam mám tyho zápis, no nevím, jaký rok to byl. Tak byl to rok 2008-2009. Jo. Tak už mám nějaký zápasy. První můj zápas byl pod Bedlou. Tatranu. Přípravce, pamatuju si to velký zelený dlouhý drezy, měli jsme to jak šaty, mám z toho i takovou fotku vtipnou, kde jsem menší jak branka a dres mi je jak dlouhý rukáv, takový úplně takový swag prostě jsem měl. Ty jsi měl dres, jo, první zápas, to je velký nadstandard teda. Já měl jak to bylo u tebe? Já měl rozcvičovák vyšitej jako od mámy číslo, takže vyšitý, to bylo jako, máš minutu tady mikrofon, je, že? No, já jsem říkal hustě. A v kolika ti letech jsi začínal? Hele, já jsem začínal pozdě. Já si to sám přesně úplně nepamatuju. Já vím, že jsem šel, když jsem byl jako malej, dost malej, tak jsem šel na první trénink na Bohemku pod Jirku Jakubka. Nevím, kolik mi mohlo být, 7, 8, asi tak. A vlastně po tom jednom tréninku jsem řekl, že už tam v životě nepřijdu. To si pamatuju. Že jsem prostě doma brečel, že už tam v životě nepůjdu. Tak jsem toho úplně nechal. Nehrál jsem florbal. A co pak se tam stalo, Filipku? Co pak se tam stalo?
Já nevím, co se tam přesně stalo. Vím, že jsem nebyl úplně rady na Jacoba, to si tak jako tak vybavuju. Že to vytěsnil už, no, je trauma. Jo, trauma. Jo, má, jsem to vytěsnil. Já jsem byl hodně křehký dítě, takže mě to úplně nechutnalo v té době. Takže vím, že jsem jako pak na to zanevřel a v roce 2011 podle mě jsem šel až vlastně, když můj bratranec trénoval Bčko, Bohemky, tak mi řekl, jestli si to nechci přijít zkusit párkrát do týdne. Jsem chodil asi dvakrát týdně na florbal s Bčkem a začínal jsem v Bčku 2.11 Bohemce. Pak už se to nějak vyvrbilo. Tak co jsi začínal? To jsi začínal fakt třeba později. 2011, teď je 12 let, no. 21 minus 12, Pepo? Nevím už. No, 9, no, pozdě, no. A jak pozdě to je s tebou, Pepo? Ta tvoje cesta samozřejmě je velice zajímavá, myslím si, že pro spoustu. Inspirativní. Rožnov. Moje cesta ty by vydala na dokument, no, bylo by to zajímavé. Doufám, že mi to jednou na sklonku kariéry čeká. No. Potřeboval bych stejný kontakt, jak máš na dokument ty, no, ty jsi to měl skvělé. Pošlu, vymyslíme samozřejmě. Super, jsem tomu otevřen. Ale moje cesta, tak já jsem byl dítě z vesnice, takže my jsme florbal mastili vlastně na betonu, no, takže nemůžeme tomu říkat oficiálně jako florbal, ale měl jsem takovou tu první bambusovou hokejku, takovou tu tlustou, černou, s takovou tou čepelí, která byla úplně rovná. Takže to si pamatuju, jak u nás na hřišti se mi zlomil a brečel jsem, byl jsem z toho úplně smutný. To nešlo zlomit? No to právě nešlo, ale pak se najednou stalo, že se to nějak jako povedlo, no. Takže to byla velká smůla. To jsi toho někoho zlomil, nebo někdo o tebe? Nevím, už si to nepamatuju přesně. Radši. Ale okay. Oficiálně asi ty začátky byly v 6. třídě na základce pod mojím, nebo měli jsme třídního učitele Milana Buzrlu, tím toho zdravím, jestli poslouchá, který měl před školou kroužek. Začínali jsme v 7 hodin ráno, měli jsme to do 8 kroužek florbalu, no, takže tam byl takový ten začátek, jako vlastně co je ta hokejka, jak vypadá nějaká lepší hokejka, měli jsme tam nějaké kanadienky, tuším, byly tam branky, občas přišli i golmani, takže tam jsme to mastili a pak jsem se přesunul do FBC do Hranice, no, a pak dál a dál a dál, takže začátky takhle, no, někde v 6. třídě, samozřejmě předtím na vesnici, od rána do večera venku s hokejkou, s balonem, všechno možné, ale toho začátky oficiálně v kroužku. Takže i taková decesta. To tady jsou většinou dotazy, jak se dostat do SSL, tak tady je příklad, jak se dostat do SSL z vesnice. Je to tak. Hele, mě tady těch otázek zajímalo víc, ale taková trochu odlehčenější. Jaké podcasty sledujete osobně vy? Mimo samozřejmě i Bandu. Říkej vždycky to jméno, kdo to dává. Jo, já jsem to tady tak... Jo, tady, Krištof Kus. Jaké podcasty nejen sportovní vy sami rádi posloucháte? Každý vyjmenujte nějaké. Tak co, jaký posloucháš, Pepo, když jsi tady? Já vím, že ty to občas hodně sdílíš na Instagram, hodně jako seberozvoj a tady ty věci, takže určitě máš to k tomu co říct. Já to jedu hrozně, já jsem na tom závislý. Nebo obecně se závisí na informacích, já z těch podcastů čerpám hodně. Mám to i tak jako takovou rutinu, že když pracuju, tak mám zaple, jako snažím se většinou jenom v kapse, ať nemám sluchátka, protože ty AirPody, no, to je zase na další věc. AirPody jsou na prd. A poslouchám, no, teď jsem poslouchal naposledy Magii života, dneska jsem poslouchal od Rise by Performance podcasty, poslouchám Brain VR, poslouchám Zahranicí fitness, poslouchám Powerlogy podcast. No já nerad bych na někoho zapomněl, ale je toho hodně. Kdo chce, tak mi můžete klidně napsat, odkážu vás na spoustu zajímavých podcastů, co můžou člověku něco dát. Samozřejmě Inebanda vede. Že jo, to je jasné. Takže to za mě. Ale já mám podobný, nebo teď už tolik ne, ale hodně jsem poslouchal právě taky ohledně zdravého životního stylu a jakého nastavení psychologie a tak. A teďka mě baví The Game od Alexe Hormozy, to je o podnikání, tak to je takový Američan, dobrý týpek. Toho poslouchám já a je to jakoby vlastně úplně trošku z jiné oblasti a na druhou stranu ten business prostě pro mě je trochu podobný jako ten sport, takže proto mě to baví, proto to dělám a
A jinak jakoby různě třeba sleduju nějaký lidi, no, který třeba jsou v nějakých podcastech a zapnu si to spíš kvůli tomu člověku, než že bych sem poslouchal pravidelně nějaký podcast. Baví mě nicméně Proti proudu, ten má velice zajímavý, Dan Tržil, myslím, že má, tak ten má velice zajímavý no, rozhovory. No vlastně Brain VR, to jsou samozřejmě kluci, který mají jako až takový jako fanatický pohled prostě na to prožívání a realitu a je to jako zajímavý prostě a občas si dopustit a poslouchat právě třeba s nějakýma osobnostmi, který se kterýma to otevřou a povídají o tom, i když to prostě pro ně třeba není běžný. A tyjo, bavil mě podcast na Tomáš Čupr mě baví, který je vlastně spoluzakladatel nebo zakladatel Rohlík.cz a spoustu jeho dalších projektů, tak to je podle mě úplně jako člověk na úrovni Jeffa Bezose možná, co se možná i jako podobně dobrý, fakt jakože obrovský frér v tom jeho oboru. No takže takhle to mám já, co se podcastu týče. Mě zajímá, předplatíte si něco? Jakože Hero Hero, Patreon? Hele, teď jsem si chtěl předplatit Vojtu Žižku a jeho investiční podcast, protože tam má jakoby fakt, on hezky vede ty rozhovory a má tam hrozně zajímavý lidi, kteří se tam častokrát hodně otevřou a povídají o těch zajímavých tématech. Ale nakonec jsem se to jako nepředplatil, no. Insider, jeho, taky občas zajímavý rozhovor. A Brocast samozřejmě taky zajímavý rozhovory. Ale nemám na Brocast, na Brocast jsem zapomněl samozřejmě teďka. Tak to je úplný kult, to jsem slyšel snad každý díl. Takže to, no. mě moc baví, jak kluci to vedou, nebo samozřejmě někdy se tam jako ožerou, oplácají nesmysly už, ale je to zajímavě vedené, je to takové kamarádské, prakticky změnili nějaký náhled jako na tu scénu podcastu, na ten krátký formát do 30 minut a dělají třeba tříhodinové podcasty. Takže teďka měli stý díl s Vilasem, Vilas je takový bavič ze Zlína, který si myslím, že je trošku moje crush tady těma jokama a moc mě to baví, takže jestli někdo poslouchá z Brocastu, tak jste dobří kluci. Pokračujte. No, ale Fiděj vybral samozřejmě tu otázku, takže je moje blízká a ptal se na předplatný. Je to tvoje, Fiděj? Pojď nám dát. Hele, já budu úplně, ale trochu mimo než vy, no. To bude. A to je dobře, to je dobře. Já jsem jako tady tím mimo. Já mám takový dvě odvětví. Vlastně jedno je basket. To si předplácím snad dva podcasty Jirku Kalembu. Takový jako, protože když co se tady vyjmenovali, tak prostě tady ten zdravý životní styl Brocast, tak toho je fakt jako toho je jak houby po dešti, by si to dělá každý, by přijde, nebo ne každý, ale prostě je to šíleně. Ale zrovna ten basket, to je prostě, v Česku jsou dva, o kterých já vím, nenašel jsem nic jiného. A to je Jirka Kalemba a pak podcast za tři body. To Jirka Kalemba asi největší, jako nějaký glosátor basketu tady. A podcast za tři body, jako malinkatý podcast. Kluci mají na Hero Hero 10 předplatitelů už. Já jsem jeden z nich, takže teďka vydali po off-season další díl, kde měli asi 4měsíční pauzu, takže já jsem jásal, když jsem to zjistil, dával jsem to i na Instagram, mě to hrozně baví. A pak si předplácím ještě, nebo nepředplácím, tak podporu jednoho svého oblíbeného youtubera, jmenuje se Medvěd, a to je jako další odvětví, který mě hodně zajímá, to je prostě takový to nerdský fantasy, Pán prstenů, Zaklínač, Warcraft a tyhle ty věci, tak o tady tom hodně prostě poslouchám věci, mám to rád, prostě poslouchám věci o hrách, o filmech, takový prostě, jako úplně jiný jako věci, než jste tady vyjmenovali vlastně, mě to jako hodně je baví. Je pravda, že Fidia je jako totální filmový expert a nareprezentuje jakoby on, s kým se tam bavíte ještě o tyhle věci, Buddy, Mamlas, Punča, Hemi a to jsou prostě třeba hodinový cesty jenom o filmech, prostě, kdy mluví jenom v hláškách ve filmech a tohle je Fíďova prostě obrovská silná stránka. No. Studnice. Ale jo, že tak my máme taky spolu jeden oblíbený film. No jasně, tak který máme spoustu jako spolu oblíbených věcí, že jsme kamarádi. Ale já jsem myslel, kdo holí, ten umí. No teď jo, já jsem na to chtěl navázat. Jo. Ještě jednu věc bych zmínil, a to mám hodně rád, a to, jak jsi říkal ty Laníš, tak že spíš sleduješ lidi, tak vlastně jeden můj oblíbený, ani nemám prostě oblíbený člověk, když to řeknu, tak s kterým vlastně poslouchám všechny možný rozhovory, kam chodí, Filip Turek, který vlastně jakoby glosuje trochu politiku, euro, prostě EU, celkově jako narrativ tady těch věcí, tak jako mě to dává takový jako všeobecný přehled o tom, co se děje ve světě, jak funguje tady česká politika, jak třeba přijímáme zákony z EU a tady to podle mě on o tom jako mluví
super, má o tom obrovskou knowledge, plus se dost s názorem jeho to stotožňu, takže to mě hodně baví. On byl teďka byl u Standy, byl právě v Broadcastu, byl na hrozně místech, on vlastně teďka chodí, já nevím, jestli jste ho někde zaregistrovali vy, to je jako můj... Já jsem ho zaregistroval jako... právě v Broadcastu, ale nevěděl jsem, že dělá jako vyloženě tady ty témata. Já jsem zrovna ten podcast jsem možná jako jediný neposlouchal. On jako jede hodně auta, že jako je velký jako automobilový fanatik, ale právě jako dost pušuje i do té politiky a tady toho má jako vystudovanou politologii, takže to má taky hodně zběhlej a zajímá ho to, takže od něj já čerpám. Zajímavý. Zajímavé, jak jsme každý jiný a každý jako se zajímá o nějaké různé věci, takže to je zajímavý pohled třeba. V tady tom nejsem třeba vůbec jako edukovaný, nebo se o to vůbec nezajímám, jako nesleduju třeba mainstreamové média a tady ten pohled třeba toho Turka jako na dění v Evropě nebo v České republice nebo vůbec v politice by mě zajímal, takže na to možná mrknu. Ale zase, když se tomu vrátíme, k těm podcastům, tak vlastně cokoliv vás zajímá, tak na to je podcast, nebo na to ten člověk točí nějaké video, nebo dělá nějaké semináře, nějaké e-booky, takže stačí jenom hledat to, co vás zajímá, to, co vás naplňuje, tak se o to zajímejte a v téhle době informací internetu je to snadné prostě. Je to fakt snadné a většinou je to i zadarmo, takže se nebojte. Nebojte se tohle konzumovat a sledovat případně. Dáme ještě poslední otázku, kluci? Vybral jsi tam něco? Já tam mám ještě jednu, ale jestli máš nějakou... No já tady mám právě otázku na které bychom mohli zabít třeba další hodinu, že jo? Je to zase od Krištofa Kuse. Jak moc sledujete Českou Superligu? Co říkáte na dosavadní vývoj ku příkladu Liberce? Ale spíš bych to vnímal jako, jak moc sledujete Českou Superligu? A nedáme, a co máš ty ještě za otázku, jestli nedáme na příště? Já spíš tady k tomu, jestli to nenecháme jako úplně na nějaký možná speciál o České lize. To jako pak se nedá o tom tady 10 minutách něco shrnout. Mě tam zaujala, já to tady teda nemůžu najít, ale byla tam otázka před co děláme před zápasem, rituály před zápasem, to mě tam, jak vlastně vypadá ten den, když je špíl, to mě tam zaujalo. Nevím teda, jak s tou Českou ligou, jestli s tím souhlasíte. Jo, dáme stranu. Samostatné klidně. Jo, samostatný klidně. Pepo, vykopni to si tady na stage. Game day. No tak ten mám dneska, ale řekl bych, že se to hodně liší. Dneska jsem byl prostě normálně v práci, že jo, na šestku. Vstanu jsem 5.30, takže tam ještě bude odpoledne určitě šlofík, nebo tady až dotočíme. Je teďka 11.50, takže tam si dám ještě prostor, abych si zdříml, což je pro mě jako nejdůležitější být odpočatý, ready na ten zápas. Ale většinou už tady ty věci jsou zautomatizované, jako jídlo nějakým způsobem už neřeším, tam víceméně jedu furt to samé, nebo mám povědomí o tom jídle, že neřeším nějaký junk food nebo nějaké věci, ale tak, ať to má hlavu a patu. Takže no, jsem se do toho zamotal, takže jídlo, klasický standard. Spíš pod něco neortodoxního třeba, nevím, co jestli posloucháš něco, jestli máš nějaký speciální jako playlist nebo něco takového, jestli před zápasem ťukáš na břevno nebo na tyčku, něco takového, jako bych vynechal úplně jakoby tu automatizovanou část, kterou asi každý chápe, jako jídlo, spánek. Ale to můžeme dát, jako... Pepo, já vím, co děláš při nástupu. Jedeš, obtočíš si břevínko, u toho si zapískáš a pak jedeš na to. Ať to Pepa preferuje. Ty už mě máš úplně načteného, ty už spolu hrajeme nějaký pátek. No tak tady těm ortodoxním mám rád, když jedu na kole tady 10 minut vlastně na halu, pustím si nějakou muziku, většinou to je nějaký rap, takže teď třeba vyšlo nové Smekovo album, takže pro mladší posluchače Smek vydal nové album, kde předává i nějakou message, není to úplně bullshit, takže to mě baví. Poslechnout si nějakou muziku, přijet do šatny, s každým se pozdravit před tím zápasem, pokecat. Někdy doma, když někdy doma dávám i kávičku, nebo dříve to byla hodně káva, teďka to hodně mixu s kakaem, s nějakýma jako medicinálníma houbama ještě třeba, což nejsou lysohlávky, ale cordyceps a takové věci, jo, pro nějaké rýpaly. A před tím zápasem vyloženě, jak říkal Landa tady, tak mám rád si oběhnout branku,
šáhnou si na břevno po celé délce a u toho si zapískat mojím klasickým stylem. Kdo mě zná, tak ví, jak pískám, a to je taková asi moje rutina, ale jinak... Zapískej nám, Pepi, zapískej nám. A opatrně, ať to neuroje uši. Ne, to nás zabije. To nás zabije. Až bude někdo chtít, tak mě zastavte a řekněte, ať vám zapískám. Ať mě zapískám. Takže to je za mě. To je za mě nic složitého. Co vy, kluci, co ty, Lando, máš speciálního? A já jsem to dával vlastně na Instagram, takže na to se může člověk podívat nějak jako dopodrobná, ale co bych tam vypíchl, asi ta ranní aktivace, aby se to tělo jak připravilo na tu večerní odpolední zátěž, že vlastně my to máme, že vždycky večer, že to tělo prostě se trošku rozpumpuje a není to jako hnedka pak zátěž večer až. A no, hodně sacharidů, takže rejže, dobře upravený obiloviny, těstoviny, nějaký vločky, tak to jedu už den před zápasem a v den zápasu, to je vlastně takový palivo, podceňovaný podle mě. Že se hledá jako jiné věci, ale tohle je prostě základ. No a pak před zápasem nějakou, tak jsem většinou na pravý tyčce naší a jeden z posledních chodím a vždycky si plásnu s golmanem. Je to takový jako, a pak plácneme se s trenérama ještě, takže nějaký takovýhle věci, abych se cítil jako, že jsme tam spolu, že jsme tam všichni dohromady a nějaký jako pohledy prostě do očí, takový ty hladový vlci, prostě že jdem a jdem do toho a takže to jsou nějaké asi věci. A pak samozřejmě ty věci, které dělám, tak jsou na Instagramu a to jsem absolvoval. Přišel jsem dneska trochu pozdě a měl jsem vlasy, protože jsem byl po aktivaci, jsem byl osprchovaný, tak to je taková věc, kterou mám rád. A šlofíček a třeba studená voda je taky něco třeba mezi pauzama, co ochladí to tělo, trošku i ušetřím nějakou energii a dostanu i dobrou koncentraci. Tak to jaký jsou takový nástroje, který používám. Nějaká hudba tam není před zápasem? Jak říkám, to je nějaká... No, nemám tam nějaký jakoby playlist. Třeba většinou na mistrovství si udělám nějaký playlistík, který jakoby se opakuju, ale jakoby poslouchám tak různě, ale všetně máme vlastně jako opakující se playlist, který prostě hraje, tak to tě možná už povědomě programuje na to, že jdeš prostě do zápasu, takže to nemám ale jako slouchátka nebo nic takového. A neposlouchám vyloženě jako cíleně hudbu. Ale může to být určitě dobrý nástroj a možná to máš ty, Fíďo? Jak to máš ty? No, tak já nemám žádný jako speciální věci úplně. Mám rád, když jsem hlavně v klidu, když jsem v pohodě. Teď mě tady možná Jožo sežere a Laniš taky, ale já mám takový svůj rituálek, že si dám vždycky před špílem. Někdy v tom dni nejlíp prostě, když jedem busem, tak v buse, když jedu na zápas, tak při cestě na zápas, tak si dávám bílýho monstra, můj oblíbený. Zero, samozřejmě. Probírali jsme to teďka vlastně i na repre s Crazyčem, ten to má úplně stejný, že si prostě jde, koupí si ho a má svůj klid, takže to je můj rituál před zápasem a jako já mám sluchátka v uších vlastně do té doby, než vlastně jako skoro na rozcvičku, no, takže mě to buší do uší vlastně furt, mám to rád, jsem v klidu. Teďka si půjdu s myšlenkou, že si potřebuji koupit nový sluchátka, takže to tady máme dilema ve Švédsku, že potřebuji prostě nějaký nový sluchátka. Ty máš ty jiné, AirPod Max? Máš ty velký, nebo jak se jmenuje? No, ale... Nemám je tu, no. Já jsem je vrátil, ale... To myslím, že si je právě... Já furt teďka sleduju, že si neví... Že mají být nový, mají být dvojkový a někdy, ale asi až na nový rok, takže... Furt si hraju s tou myšlenkou, jestli si je koupím jako teďka, nebo jestli si je, já chci ty bílý a to je mimo, ale jak říkám, no, prostě hudba, Monster a před špílem jako mám jedno, co se mi tak jako, já ani nevím, jestli to je jako rituál, to vlastně jsem tak nějak automaticky začal dělat, že dělám to jako už dlouho, že vždycky jako klepnu golmanovi holí do masky, to dělám vždycky, ne jako silně, no, tak jako ťuknu. Ale jinak jako nic moc, no, snažím se hlavně, podle mě tady v tom odvětví je to jako důležitý nemít toho moc, nemít prostě, já nevím, musím běhat tady, musím ťuknout tohle, jako, protože je to zase o věc navíc, co vás může rozhodit podle mě v tom zápase, no, takže mít toho podle mě jako nepřehánět to, protože věřím, že jako hodně mladých hráčů si dokáže tady to hodně jako tím, nechci říct zasrat hlavu, ale Trochu to možná přehánět tady v tom stylu, že toho prostě budou mít moc, takže přesně. Takže no a jako... my jsme toho za mě podle mě jako spoustu neřekli, jo, co si opakujeme nějaký jako no, rozpočí a
takové věci, co jsou, prostě ty základy jsou základy a chtěli jsme dát něco třeba. Já jsem spíš myslel jako něco prostě, přesně, co jako není pravá jasný. Noha, smyčka na noze a... Přesně, že si zavazuješ první levou botu, pak pravou a takovéhle věci. A to podle mě jako je mimo, ale ty základní věci asi dělá mají každý stejně, jenom prostě nějaký věci navíc. Hele, ještě typovačka takže... teda asi, jestli jste dokončili. Já už jsem dobrý, okay. Já si za chvilku. Já si tady musím otevřít. Tak já budu říkat, jo, teda. A vždycky začne Pepa, pak Fidian, pak já řeknu. Sázej to sem. Připravený. Takže, Storreta, IBK, Pixbo, Valenstam. Kdože začíná? Já začínám. 7-5, Storreta. Storreta, Pixbo. Kde se hraje? Pixbo? Storreta. Já říkám to podle domácího. Jo, sorry. Dávej pozor. Těžký 6-5 Storreta, prodloužení. Já říkám 6-3 Storreta. Vecchio, Linköping. Linköping 7-3. 3-7, promiň, 3-7. Tyjo. Tady je to těžký hrozně, strašně těžký. Vogol. 7, ne. Tak 6-5 Vechy. Já říkám 5-6 po prodlouhu, po nájezdech, dám po nájezdech. Linköping. Vyhraje, Pepa vyhraje, jo. Kalmarsund, Nykvarn. Kalmar musí spravit reputaci, to je jasné, doma. Oktoberfest match, co jsem tak koukal. Oktoberfest, bude plná hala. Bude se lít. No. Němců. 5-2. 5-2, jo. Tyjo, podle mě padne hodně gólu teda. Pochybuji, že bychom udrželi v Nykvarn na dvou gólech. Tyjo. 7-5 pro nás. 8-7 po prodloužení, Kalmar. Kolik? 8-7. 8-7. Jönköping, Helsingborg. No, to je souboj ofenzivních manšaftů, ty blbě. Ty jsi říkal Jönköping první? Mm-hmm. Ne, jo. Jönköping, Helsingborg. 5-5 já zkusím ten Helsingborg. Helsingborg urve první výhru, takže to bude... 5-3 pro Helsingborg. Ale já měl úplně stejnou myšlenku jako ty, že tady prostě to nějakým stylem ten Helsingborg umlátí. 4-5 teda pro Helsingborg. Okay. Falun Hagunda, Fidia má mimochodem takhle typ vedle, Galante 4 góly, že dá? Pojďme si vsadit, kolik dá Galante kusů. OK, ještě dáme teda Galanteho. Já říkám, hrajou doma, no tak to bude samozřejmě hodně jako. I když zase oni jsme říkali, že to trochu parkujou. 9-2, Galante 3. Pepo? 7-0. Galante kolik? Nilbring si neškrtne. Galante 2+1. Ne, jenom góly. Dva kusy. Okay. Tyjo, 11-3, Galante 4 kusadla. Jo, OK. Poslední dva, Aiko, Mulcho. To bude hrozná střelnice, to může být klidně... Aika nebrání, takže... No, 9-8, Mulcho. Tyjo, nevím. 7-10 pro Mulche. Ne, já mám stejně napsaný už 7-10, tak já změním. Tak já dám 8-11. Přidám každému jeden gol. Karlstadt, Thorengruppen. Karlstadt doma silný. 6-4, Karlstadt. Já teď musím taky vypouk. Tyjo. Jako Toren musí prostě.
podle mě. Takže je to tam opačně. 4-6 Toren. OK, a já dávám 5-4 po prodloužení Karlstad. No a ještě můžeme typovat Svenska Kupen, ale do toho bych asi úplně se nepouštěl. Svenska Kupen? To ne. To by jenom můžeme zmínit, jenom vlastně ty hraješ s Nykvarnem. Jo, my hrajeme Nykvarn. My hrajeme s Pepou proti sobě. Dneska. A je to vždycky dvoukolově, doma venku. V případě rovnosti. Je to osmi nebo čtvrt? Nevím. Osmi. Mhm. Jo. Osmi finále vlastně dvoukolově tady musí vlastně vyhrát, jo. Je to stejným stylem jako pohár mistrů. Jo. Když tak je prodloužení vlastně. Když se každý vyhraje jeden špíl. Perfekto. Jo, tak. Máme zrobeno. Hodina 30. Klasika naše. Úplně ideál. Dejte vědět vlastně o ty dílce. Mě to zajímá vlastně, jak lidi poslouchají, neposlouchají, jestli to dají na jednou, nebo kde si to pouštějí. Tak to je možná taková výzva jenom, kterou dáme na Instagram, ať nám dáte vědět. Jinak já díky, že jsme si sešli, díky za pokec, díky za poslech. O vítězství. To jsou moje slova nakonec. Mějte se hezky. Já taky děkuju a hodně štěstí Pepovi i nám v dnešním špílu. Tady končí kamarádství, Pepo. Tady přesně, končí. Je konec a ať se daří Čechům. Jo, byla tam vlastně otázka, jak to vnímáme, to kamarádství na hřišti, takže já nejsem kamarád, já přijdu na hřiště a takže jo. Dneska konec. Takže ať se vám daří, kluci, díky za podcast, díky za hoďku a půl, spoustu dobrých věcí. Mějte se, pozdravuji i fanoušky i Nebandy, sledujte nás určitě na Instagramu a na všech platformách. Budeme rádi za follow, za zpětnou vazbu a mír s vámi. Čau. Čau. Čau.